Byly 3 měsíce a máme tady další video s Petráčkem. Petráčku, čau. Dárek párek. Vítám vás teda u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars. Dneska tady máme hosta Petráčka a dneska od vás požaduju 20 000 lajků. A to z úplně jednoduchého důvodu, protože v minulém videu tady společně s panem Petráčkem jsem si řekl o 10 000 lajků a vy jste jich dali 13 000. Takže dneska si řeknu o 20 000 lajků a uvidím, jak vám to půjde. Když jsem točil video s Andysem, tak to šlo bez problému, tak proč by to nešlo tady s panem Petráčkem? A když tam dáte těch 20 000 lajků, tak by možná už mohly být konečně ty videa častější. Když tam bude 20 000 lajků, tak vám slibujeme, že bude vycházet alespoň jedno společné video za 2 měsíce. To můžeme přislíbit, ne? Možná to zlepšíme i na ten měsíc. Jo, aspoň na ten měsíc bych to dal. No, jako, to by bylo fajn. No. Takže co máme dneska na plánu, pane? Jelikož jsme měli minulé hry, kde jsme hráli spolu, tak dneska by to mohly být hry, kde hrajeme proti sobě, ale máme tu takovou nepříjemnou věc. Hrajeme tady friendly game a vlastně tam musíme odstranit všechny boty. Friendly game můžete založit pouze, když budete hrát s dalšíma botama. A jelikož my jsme v té friendly game jenom 2 hráči, jakože reální hráči, tak proti nám bude hrát kolik? 8 botů, protože friendly game se skládá, že jo, z 10 lidí. Nehledě na to, že jsme to tady zkoušeli ještě před natáčením a celkem se dost dařilo. Že jo? Ty boti nás většinou zabili dřív, než jsme se začali vůbec potkat s Petráčkem, takže jestli se v tomhle videu vůbec setkáme, tak to bude docela jako štěstíčko, takže. S tím, že nevidíme postavu, kterou si ten druhej zvolí, takže si to ani neřekneme a bude to překvápko pro nás, pro oba, až když budeme ve hře. Já si teda jdu něco rovnou navolit, neřeknu ti samozřejmě, co si vezmu. Zůstaneme u showdownu, že jo? Po celou dobu videa. No, uvidíme. Možná bychom mohli zkusit ten duo, no. Můžeme zkusit i duo showdown, každopádně teďka máme navolený solo showdown, což teda znamená, že se na konci setkáme 1v1 a doufáme, že to budeme mít 2, protože je taky možné, že Petráčka nebo mě zabijou hned na začátku a tam pak budu fajtit jenom s botama, což bude trošku otravný. Beru tohohle pána, k tomu vezmu, teď jsem prozradil pohlaví, sakra, pána? Pozor, a k tomu vyberu třeba tuhle starpou. Ale tam pán vypadá i jako paní, jo, takže fakt netuším, co by to mohlo být. Je to pravda, tady je to docela těžký určit. Dali jsme ready. První hra začíná a zatím to vypadá jako klasická hra, kterou byste kdykoliv jindy zapli. Je to teda jenom s tím rozdílem, že tady kolem pochodují boti, který mají sakra dobrý aim a někde mezi nima umírá Petráček, takže... Zatím ne, zatím neumírám, kámo. Zatím žiješ, jo? Jo. Už mám kill. Ale víš, že ze začátku spolupracujeme víceméně, jo? Takže jako, no, se to nepočítá. Jako nezaručím ti to. Úplně ti to nezaručím, hele. Jasně, že máme všichni star powery. Kámo, já už jsem dal třeba 4 killy. Já už jsem dal... A počkej, tak už jsme dva. Já mám vyplý Brawl Stars zvuky, sakra. Já mám úplně vyplý, takže jako já bych chtěl slyšet to pozadí. Doufám, že to slyšíte alespoň vy. Peťo, jsem zvědavý, odkud vyjdeš, protože... Já jsem taky zvědavý. Jedna je tady, tak ty kdo z koho? Jako za starých časů. Hele, já asi budu chvilku kempit. Já se fakt jako, já nechci vylíst. Kempit? Co mě kopíruješ? Jo, a ty taky kempíš, výborně. Tak, no, tak pustíme timelapse s nějakou příjemnou hudbou. Já, už vím, co máš. A je, tak díky, že jsi mi napověděl, že vím, že jsi někde poblíž, no. Úplně vím, že jsi říku sivo. Kolik jsi měl power cubeů? Ale já měl jenom 2, no, tak to bude. Já měl asi 8, takže počkej. Jasně. Je zajímavý, že jsme oba vytáhli stejného brolera hned do první hry. Hele, je super, že jsme se už v té první hře alespoň sešli na konci a že tady probil ten 1v1 fight. Bylo to spíš kempení než jako fight, jako, to je no. Pravda. Užil jsem si to. Já jsem si to taky užil v tom keři, no. Já si teďka vezmu, ne, proč bych ti to říkal, já to můžu jenom tak pošeptat divákům. Já si třeba vezmu 8-bita, jo? Dobře, já si třeba vezmu Karla. Tak jo, ještě star power. To bude poděl, až si ho fakt vezmeš, viď? Až tě jako fakt potkám jako El Prima. No, teď já ho taky mám, viď? No jasně, teď to máš mě jasný. Já vím. No teď jo, já jsem říkal, že si beru Karla, že jo? No teď jo, to je easy game pak na konci, že jo? Samozřejmě. Já zatím jenom v klidku sbírám čestky, takže dobrý. Probíhá tady Tara. Jaký je další bod? Já jsem trošku... Dobrý, já žiju. Paráda, tyjo, to mám fakt radost, že žiješ. Asi bych nebyl šťastný, kdybys měl Shelly, to ti říkám jako rovnou. Proč si sněješ? Já ne. Já jsem tě fakt neviděl, já nevím jako, ale jestli na mě fakt přijde se Shellynou, tak tě to urazí. Co je? Já ne. Ty máš Mortise? Ne, nemám nic. Mně se zdálo, že máš Mortise, ale... že jsem tě zahlíd, víš? Já mám fakt pocit, že já jsem tě zatím zahlíd. Já ještě neviděl, takže asi ne, asi těžko. Já čtu jména třeba. Ty boti zapomínají, když se jim schováš do křoví, tak oni už si nepamatují, že jsi tam... Jejda, popcorn Likon, nazdar. A je, ty jsi nekecal. A máš z Power Cube. Nekecal jsem, no. Přece ti nebudu lhát, ne, kamarádovi. A jo, vlastně. Se nedělá. Já se taky pro příště naučím, no. Tak, dobrý. By šlo.
Co to je? Co jste co na mě? Co tam stalo? Já nevím, Tara na mě něco vyslala. Já si myslím, že... Tyjo, já nevím ani, já si ani netroufnu říct, kdo má jakoby větší šanci v tuhle chvíli. Ale je super, že jsme zase v 1v1. Ale ty máš větší range. Ty máš větší range, to se mi nelíbí. Ale jako na blízko seš mrtvej, to je ti jasný. Jo, to mě... Cože? Ne, Peťo! Cože? Tak. Co? Tohle ale nemůžem ani rozhodnout. Tak to nevím. Možná bych tam dal s tobou už... Jo, přesně, kdo byl dřív mrtvej. Ono je to Petalogu, já jsem vůbec nevěděl, že si budu moct pustit replay friendly gameu, já jsem myslel, že to se ani nedělá. Hej, to nejde zrychlit, jo. Neříkej mi, že musím kouknout na celý replay. Musíš se na to kouknout celý, no ale tak dej to třeba v postprodukci, já nevím. Já jsem já jsem vyloženě chtěl počítat, kdo je lepší a pak jako na konci říct, kdo měl víc vinu. Tak tohle dáme jako remízu asi. Musíme to vnímat jako remízu zatím prostě. Ale já mám takový pocit, že jsme stejně byli na stejnu. Nevím. Já se to taky myslím, že to byla fakt úplně, to byla setinka. Tak jo, uvidím tě třeba tady z toho náhledu. Nezahlícem tě, ale vůbec nevím, kdo seš. Škoda, že nejsme vedle sebe, co? To by byla sranda. No, nevím, jestli by to byla úplně sranda, protože bychom se nedostali zase do finálové dvojky. Ty, ale ta hra nám fakt přeje, co? Já mám pocit, že náš vyloženě dává oba na druhou stranu mapy, když jsme jako oba hráči. Hej, asi to tak je, no. A to mám třeba 8-bita, nevím, jestli jsi ho viděl. Viděl jsem nějakýho 8-bita. Pod jakým číslem byl, ti neřeknu, ale viděl jsem ho. Hohoho, mně se to tady tak povedlo teďka. To jsem dobrý, já jsem tady všechny tak okrad teďka. Hej, víš, co mi došlo? Vědě. Že když Peťo, někoho zabijem. Asi tě vidím. Ale, čus. Čau. Počkej. Já jsem to myslel. Já jsem to myslel. On mě zabil ten Karl. Yes! Tak to je podpomně. Zabil normálně, takže 2-1 pro tebe. Ne, prdlejs, kdo vyhrál předtím? My jsme hráli, kolik her jsme hráli? Jakoby, pokud nepočítáme remízu, tak 1-1 je to. Že jo, 1-1, jo, jasně. Tak jedem dál. Já jsem tě vlastně na začátku zabil s Leonem, pak byla remíza a teďka další hra. Už jsem to pochopil. Karma je zdarma, no. Já vím, koho si vezmu. Tohle je můj miláček, ty brďo, tak to jsem hodně zvědavý. Miláček říkáš, jo? Tak já si vezmu taky miláčka teď. Jsem na tebe víc než ready, hele. Tak jsem zvědavý. Já jsem přímo na tebe... Ne, to by si vypípal. Ne, to neříkej. Žádný teplý humor, prosím. Páně, si to dokážeš odhadnout, ale neříkej to nahlas. Můj brawler je schopný hned na začátku zničit čestku na 2 hity. Ale můj víceméně taky. Když se úplně přiblížím. No, tak doufám, že ses nevzal tu moji milovanou Shelly, o který jsem tady už mluvil dneska. Fakt? Ne, tak to ne. Takže máš Bula, anebo Dedela? To nevím, úplně ticho, jasný. Peťo? Kde jsi vzal? Já bych sbíral střed, kámo. Tak to bylo hodně rychlý, to bylo hnusný ode mě, to bylo hodně hnusný. 2-1, ale už mám 10, ty brďo. Tak najdu posledního cápečka a ukončím to trápení. Dal bych ještě 2 hry, ať mám šanci to otočit. Určitě, dáme ještě 2. Ona mě zabije, ale mě to asi jedno. Dobrý, tak jo. Mě jde hlavně o hry s tebou, víš co, jinak bych se vzdal, asi bych to zabil. Dobře, takže 2-1 a dáme ještě poslední 2 hry, abys měl šanci. A na poslední hru dáme jinou mapu. Jo, souhlas, to bude takový grand finále. Upřímně doufám, že teďka zvýšíš takovýto napětí a že to vyhraješ. Aby tam bylo fakt takovýto 2 vs 2 a aby šlo o tu třetí výhru. Ale nenechám tě vyhrát, to v žádném případě. Jsem fakt zvědavý, teď mám brawlera teda jako o dost slabšího na blízko. Ti napovím, můžeš mi taky napovědět něco. No tak já mám pravý opak no, toho, co si teď řekl. Aha, sakra. Tak to v tom případě očekávám, že půjdeš ke středu. Hoho, to se povedlo. Peťo, táhni odsaď, já si to chci vyzbírat, hezky, 6. power cube. Ne! Ajeje. Já jsem nečekal, že vyjdeš tak rychle. Já jsem chtěl použít super abilitku a poslat tě úplně dopryč, jenom... Tak když si to použil na ty čestky a vím, že u tady se to nabíjí pomalu, tak jsem po tobě vystartoval, protože jsi neměl... Dobře no, fajn. Tady ten Frank chudák neví, co dělá. No jo. Hele, schválně si mě tady ta Tara zabije, jo. No, to bych brečel, ale to je jako opravdu. Peťo, nezdržuj to, já tě ještě flaknu, budeš bez večeře. Tak já jsem super. Se chtěl ještě pomůck. Tak koho teďka vyberu? Tak jo. Dal bych tam nějakou superovou hudbičku třeba. Nebo vezmu tohodle. Ty fakt nevím. Už ti napadlo, koho si vezmu, no. A počkej, jakou star power vyberu? Třeba tu první, ta by mohla být fajn.
Změním ještě mapu. Jo, tak to změním mapu, podle toho si vyberu normálně. Mám tady mapu. Outrageous Outback, Barren Badlands a Critical Crossing. Vyber si jednu. Prostě řekni 1, 2, 3. Dvojku třeba, já fakt neznám podle názvu. Já taky neznám, takže dvojka. Okay. Ani nevím, co to je za mapu, ani jsem se nekoukal, jak vypadá. Nějaká pěkná hudbička k tomu. Jo. Jasný, už tam běží, hele. Nějaká vážná. To ty máš rád, to ty dáváš furt do svých videí, nějakou vážnou hudbu. Já vlastně uvidím nalevo nahoře, když někoho zabiješ, že jo? Ne. Neuvidím. Neuvidíš. Takže nikoho nezabíš. Tím pádem. Petráček chcípl. Vy jste si vyměnili ten kill. Já ti říkám, jdou po mně tři, vole, tak co mám dělat, co? Ty teďka vlastně už vidíš, co mám já, viď? Jo. Já jsem si nechal taru, no. A doufal jsem, že to bude hrozně velký překvápka a že to bude veliká sranda. Botovi vypadla Wi-Fi na tady jednomu. Já ho chci ale fakt zabít, já si nechci, jako teďka nechci prohrát proti botovi, takže... Ty nechceš prohrát proti botovi, když já jsem prohrál, jo? Samozřejmě, přece nedopadnu jako ty. Nebo co, hele, koukej na to. Je, ona jde proti ty, chápeš to? Pochopil jsi to, co ten bot právě udělal, já se nemusel vůbec nic dělat prostě, on nedokázal vypočítat, že se mu vůbec nevyplatí si pro ty powercuby dojít. Tak já beru tohohle brawlera, no, a to bude zajímavý. To bude hodně zajímavá hra. Jsem ready, hele. Pojď. Takže máme grand finále, 2 versus 2. Kdo vyhraje tuhle hru, vyhraje tohle video. Co dostanu vůbec za výhru? Ponožku. Tak jo, budou Vánoce. Ponožek bude dost. Kamo? Já si prdel. Tak jo, vůbec třeba Nitu nemám jít teda moc rád, ale aspoň ho překvapím, víš co? To samý jsem si říkal i já Nitu moc. Výborně, tak. Okay. Kámo, mě zabil ten. Zabil Frank, pane bože. Pane, já se moc omlouvám. Prostě jsme si asi každý museli zažít tu hru, kde prostě se něco pokazí. Takže máme tady poslední rozhodující hru. Doufám, že nám to teďka vyjde a že nám to neskazí žádný bot. A brawlera si vybereme tak, že zavřeme oči a vezmeme si toho, na koho klikneme se zavřenýma očima. A to bude náš brawler do finální hry. Takže já zavřu oči, můžu udělat rovnou vlastně já taky, takhle. Já to dělám podle tebe. Si teda takhle. Já už někoho mám, a sakra. Tak jo, tak počkej třeba tady. Já jsem skončil u počasí, prosím pěkně. Já jsem otevřel aplikaci počasí, místo toho bych si vybral brawlera. Já jsem skončil v training cave, jo, prosím. Jo, tak mám vybráno, OK. To jsem docela spokojený se svým výběrem, nevím co ty. Ne. Já jsem spokojený, dávám ready a jsem zvědavý, jak to půjde tobě. Nejvtipnější je, že vlastně Petráčka ani nemůžu věřit, jestli si opravdu vybral brawlera poslepu, protože žádný důkaz nemám. Ale proč bych to dělal, tyjo, to by nebyla pak zábava, že jo? Samozřejmě. Ale teď jsem fakt nespokojený s tím, co. Ani nevím teďka, jestli jsem ve prostřed nebo na konci, ale čau. Já tě čau, neznám, čau. Ale já tě neznám. Já tě nezdám, nazdar. Máš velkou šanci mě zničit, opravdu, ale už se nenech, jo. Prosím, fakt se snaž, nenechat se zabít botama, protože to by byl problém pro nás, pro oba. Jo. Tak až nepůjdu po mně tři jako teď, tak budu Peťo, možná přežij to. Přežij to, nebo umřu už opravdu psychicky. Já ti říkám, jenom po mně tady tři, tyvo, co uteč. To je? Uteč. Učíkám, mám ruce nahoře. Zabij je, já vím, že zabij samozřejmě ho. Hrozně... Jasný, já ti pomůžu, v pohodě. Ne! V pohodě, já ti klidně pomůžu. Tak tohle bude zábava. Jo, tak to bude ještě zábava, právě jsem našel pavlík. Wow, pane, jo. Teď to bude. Jo? Nevím úplně, no. Kámo, počkej. Ono to nebylo zas úplně takový jako... jistý, ty jsi mě docela ubral, já jsem tam zbyl 2000. 11 pavlíků versus 6. Hrál si dobře, na to, že jsem měl opravdu dvojnásobek, tak jako jsem fakt zvědavý, jak dopadne ta hra, která dopadla remízou. Protože třeba bychom podle toho zjistili, že ty jsi opravdu mě zabil jako prvního. Vlastně by to dopadlo jako remíza. A že to dopadne jak chce, dámy a pánové, tohle je z dnešního videa všechno. My doufáme, že se vám líbilo. Pokračování tohle z toho videa a Petráčku pomstu najdete na jeho kanále. Jeho video tam vyjde za pár dní a v moment, kdy se tak stane, tak ho najdete tady nahoře na kartě anebo dole popisku. Ona ti přinesla oběd nebo co ti přinesla maminka právě? To? Ne, to ti říká. Já jsem slyšel maminku pozadí a ty jsi řekl, ne, děkuju. Ne, tady nikdo není. Ty jsi řekl děkuju a já jsem slyšel někoho pozadí, jak jsem myslel, že tě máma donesla oběd třeba, víš co? Dobře, tak nic no, tak to si děkoval jenom za to promo, co jsem ti dal na video. Jo, jsem hodnej kluk, kamarád, ne, tak snad poděkuju. Tak to ukončí a poprosím ještě o like jednou. Tak jo, pokud se vám tady to videjko líbí, určitě tam tedy dejte 20 000 lajků. Nezapomeňte nám přihlásit odběr, rozhodně. Mně i Petráčkovi, tady máte oba naše Instagramy. WTF.
Já jsem přeskočil myšlenku. Přidejte nám odběr. A Instagramy vidíte na obrazovce, tak nám tam rovnou hoďte follow. Díky moc. Prostě followujte, kde se dá. Kde se dá. Přesně tak, kde se dá. To je od nás všechno. My vám děkujeme za zhlédnutí dnešního videa. Mějte se krásně. A ahoj. Zdárek, párek.